ne! Čo? To si... To čo je? On nás odpálil, what the fuck? To čo sa deje? A vidím ťa, tu si. Jo, čus. Čau. Si pekný. Ďakujem. Proč si šedivej? 50 od stínu Moona. Ja neviem. What a joke. No a kde budeme utíkať? Ja pôjdem tam. Tudy, tudy. Musíme, poď koukaj, jo. To nie je nič. Ja budu držať Ečko a tím akoby exploduje ta stěna. You son of a bitch! Aha. Ne, kamo, ne. Počkej, to je policajt. On nás chce hnedka zatknout, protože jakmile to odbouchnu, tak mě může zatknout. Dobre, hele, dobrý, už můžem. Dobrý, pojď rychle. Utíkej. OK. Dobrý, a musíme teďka najít auto. Aké auto? Kde je auto? Tam vlevo, je, bývá auto vždycky. Ale já chcem kamion. Musím, nemáme kamion, musím rychle. Kam počkat, tam je policajt, má zelenou hlavu. Ne, prosím. Ne, on tam je, vidíš ho? On ma nechytí, bežím ako Lego, ja neviem. No, musíme... Počkaj, dá sa tam vyliezť a chcem ísť tam hore. Nekoukej nahoru. Dobrý. Tak jo, musíme jít do naší bejsky. A tak kde? Kde sa utíka? Ja neviem, čo tu ide. No, teď, když si dáš tab, tmenujeme tabulátor, tak vidíš, že jsme kriminálníci, jsme hledaní. A tamhle je helikoptera, jo. Vidíš nahoře? Kde? Počkej. Tamhle lítá, vzadu. Teď spadla, dobrý, můžem. Já vím, že teďka to je docela chaos. Ne, ale mě se to páči, tak to utíká před svizlami. Počkej, kde je jedlo, nebo něco? Kde mám srdiečka? To, když do tebe budou hitovat, tak si ti to ukáže potom u jména. Vpravo. Aha. Dobre. Takže teďka máme jakoby full. Okay. Ale víš, co je blbý, že jsme nemohli vzít to auto, takže teďka musíme chodit pěšky. Mě to baví. Pozeraj. Ukaž. A pozeraj. Ale... Jo, dobrý move. To čo robím? Jo, to se můžeš doma plazit tady. Vážně? Jo, anebo koukej. Hop! Já ti něco... Nemůžem vyliez. Proč tam nemůžem vyliez? Aha. Skákej, počkej, stůj, já ti něco ukážu. Jsi ready? Jsi ready? No. Robots gang. To je jako by, když napíšeš do chatu lomítko E, mezera dance, tak budeš tancovat. Já ti to napíšu, jak se to píše s tečkou, ale ty to napíš bez tečky. Počkej, lomeno M dance. A E dance. No, vidíš, Robux Gang jedeš teď. Okej, kamo, já jsem se absolutně ztratil. Tam vlevo vidíš minimapu a my jsme běželi úplně pryč. Kamo, já teď nevím, já jsem zmatený. Jo, tady je voda. Můžem plavat? Jo, můžeš. Hej, můžem vyzkoušet? Vyzkoušám. Wow, já plavem. Úplně rychlo. Okej, pojď, tam já je torpedo. Tamhle je banka, jo, my můžeme vykrádat banku, ale to tak asi... Pojď, já chcem vykrádnout banku. Nejdřív se musíme ozbrojit, musíme si slíknout tady ty vězeňský šaty a musíme prostě se ozbrojit. Takže teďka fakt jakože musíme najít tu bejsku a vidím tamhle. A tamhle vidím garáže, takže tam bude ta bejska. My to vyhráme, my jsme nejlepší na světě. To je easy. Jo, čum, týpek, tu káru, jak je... Au, co děláš? Počkej, já chcem toto auto. Ako Neběhej za ním, pojď sem. Tam můžeš mít své auto, nebo jestli chceš, tak budeš tě svezu v mojí berušce. Okay. Hop! Jak je slovenský beruška? To je jenom slunečko sedmitečné? Počkej, beruška to je lienka, se mi zdá. Lienka? Lienka. To je ten taký brok, ne? Čo má také červené, taký červený brok, čo má také bodky, ne? Jo, já myslím, že to je jenom slunečko sedmitečné. Jo, to je lienka. Okay. Tam je čo, tam je vlak? No, on tady jezdí ten vrak, ty kokos, vlak. A to on má možná i zrazit? Jo, on ti může zabít, no. Já jsem v autě, pozdraj. Jo, pozdraj, já mám auto, pozdraj. Pojď, to je týpek. Au, počkaj. Pojď ho zbít. Dobré, počkej, ako vystupím, aha. Sakra, on, vidíš ty smajlíky? Kde? Ako ho zbijem? On je smutný, že jsem ho mlátil. Zbijem ho. Fkem. Au, mlátíš mě? Sorry. Ne, kašle na ně, on je smutný, necháme ho bej. Jako furt mlátí. Já bijem. Pozdraj. Ale čemu bude lepší, když se střelíš? Koukej, tady si klikni na ty šaty. No mé si to slíkneš. No mé klikni, no. On ma bije, chápeš? Seber si tady zbraň si sebe. Ajzel, počkej, ho musím zbiť. Tady na stole máš zbraň. Idiot. On ma streľa, počkaj. Já ho taky zbiju. Už ho bijem, pozeraj. Pojď, on sedí, počkej. Zbijem ho. A ty mlátíš mě? Ty je mimozemšťan, what the fuck? Kto to je? Wow, to se zlákol, to čo je? Ono bije taky! On mě odhodil. A on bije mňa, pojď do auta. Vzal jsi ty zbraně? Ne, nevím, jak to zobrať. Jenom klikneš na to myší. A nejde to. Normálně klikni na tu, dík tomu a klikni. A pozeraj,
Nejde to. Prostě já na to klikám, nejde to. A klikáš, normálně levím na to klikáš? Jo, normálně levím. Aha, sice já to mám, aha, pozraj, já můžu někoho zastřelit. V inventu normálně, pak jedničku, dvojku, že jo? Jo, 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 já jsem si to nevšiml. Okay. Počkej, oni nám ukradli, ne, neukradli nám auto. Máme tu auto, pozraj. Počkej, já budu řídit a koukej, jo? Já to přebarvím. Na tu líjenku, jak jsi říkal. Dobré, okej. Okay. Wow! Dobre, a potom můžem já řídit? Můžeš klidně, no, ale ještě něco ti chci ukázat, jelikož ty to neznáš, tak ti to ukážu, co můžeme tady udělat. Ale musíme najít nějaký skokánek dobrý. Ale je. Oni vykradají banku, já chci taky. Kde vykradají? Ah, Lambo, já chcem Lambo. Pojď, můžeme vykrádat. Počkej, Xko, dobré, kde je banka? Tu je banka, dobré. Jo, ale musíme jít tudy, tou tajnou cestou. Skoč tam. Okay, jsem tu, jo. To čo je toto? To je, tu kód musím zadat, ne? Alebo čo to je? Počkej, musíš se tam, aby tam, počkej, Cčko. To musíme odpálit, sakra. Ono to nejde? Ečkom, on tu je někdo, pozdry, on tu je aniel, čo to je? On napsal Moon? Kto to je? Nevím, ale poznali tě. Kanada, já ho zbijem, pozri. Fko. Ok, zbij ho, pojď, dobij ho. Zbijem ho. Retard. Dělej, dobí ho. Počkej, on mi utěká. Tu zostaň. On vyletěl hore. To je aniel. Počkej, on mě bije. Počkej, on můžem zastřelit? Já ho zastřelím. Ne, nemůžeš. My můžeme střílet jenom do policajtu. Už bys to měl odpálit. Už to počkej, pípá. Ale já ho chcem dobít ještě. OK. Proč tady zabíš anděla právě? Tak on je zlý, ne? Či? Máme cestu. Máme cestu? Můžem vykrádat, jestli chceš. Co to je? Čo to je? Ale skočit, no, to je těžký pro tebe. Musíš mezerník a pak Cčko, musíš tomu vyhýbat těm laserům. Zvládneš to? Hop. Ne, pozor. Fuck. Zarozletěl. Kde to som? Jsi zase zpátky. Ne, počkej. Ty jsi umřel takhle, takže jsi normálně na té base, že jo? Tak tam počkej, já tam můžu zajet pro tebe. Já budem čekat na ten vlak. Počkej, může auto zastavit vlak? No, hele, říkám ti jako už teďka, že se to snažilo hodně youtuberů, ale prostě oni třeba se napojili na server s fanouškama a snažili se to zabarikádovat, ono to nejde prostě, ono to odpálí ty auta pryč. Jsem tu. Okej, okay, dobré. Wow, pozeraj. A pozeraj tam, to kdo je? To je týpek, ten anděl. A proč to je anděl? No to je ten, který ho si chtěl zbít, on za náma akorát jezdí. Aha. Pojď, nasedni, pojedeme tudy. Teraz kebyže tu je vlak, no tak já bych se tak směl. Čo tam je? Musíme najít ten skokánek nějaký dobrý. Ale ten bude na poušti. Teď jsme kolem jednoho projeli, ale ten bude na prd, počkej. Tak, tady je poušť. teď se připrav, kámo. Tak. Já chcem, čo to tam je vrtulník? To nejsou policajti? Možná, koukej, teď. Wow. Whee! Čo? My letíme. To je tato normálně. No, můžeme... Teraz vybuchneme, či? Ne, to je v pohodě. To čo se stalo? Děkujem. Jo, počkej! Dobrý. Ok, jo? A teraz pozraj, teraz jdem na cestu a jdeme. Pozraj. Ok. A tam je skokánek. No, kvečko. Wow! Ne, já jsem spadl. Počkej, já tam dojdem. Čekám na tebe. Okay, pojď, dobrý. Aha, a keď jsem taky... tam, čo to je? Doufám, že to nejsou poldové. Ne, jsou. Jo, jsou! Dobré, pozraj. Skokánek, jeď! Ne. Počkej, pozraj. Pozraj, oni ma nechytí. On jde za náma! Budem klučkovat, aha. Pozraj. Skokánek! Doprava! Skokánek! Ne, ty skočíš do vězení, jeď pryč, ujíži. On za náma jede, vidíš ho tam? No, můžeš jakoby otáčet normálně kamerou. Jo, můžem, ale já nic nevidím. A já si tam pozor na riadeně. Okej. Tryhard řízení. Tryhard. Počkej, tam byla motorka, ne? Počkej, já se to podívat. Ako natankujem? Tady ti nikdy nedojde benzín. Ne? Ne, to je Roblox. To je jediný, co ti může dojít, tak je to turbo. Aha. To si pak dobíjíš, no. A jo, to není motorka, to je čtyřkolka. Kde jsi? Já si ji koupím. Tam je vlak. Kámo, jedu. Já jsem tu prý, tej benzín pumpe. Okay. Aha, jo, vidím tě. Dobře, pojď jdeme. Můžeš asi nasednout za mě, ne? Počkej, vyzkouším. Že by ses mě chytil kolem pasu. Jo, ty se držíš ze zádu. Já bych chtěl fakt vykrát tu banku, ale ty bys musel přes ty lasery se nějak dostat. Já bych se tady musel pochopit tu fyziku toho Robloxu, lebo to je. No, jakoby. Normálně skočíš mezerníkem, že jo? A pak když tam jakoby víš, že to můžeš podlíst, tak dáš Cčko. Jinak doma. Takže Cčko můžem iba podlízat, ano? Jo. Dobré, okej. Ale víš, co by bylo dobrý, kdybychom si počkali na ten vlak. No protože když na něj. What the fuck, co s tím je s tou čtyřkolkou?
No když na něj počkáme, že jo, my jsme mohli počkat tady na mostu a potom skočit na ten vlak. A pak ho můžeme vykrást. Okay. Ale vyzkoušíme nejdřív, to mě zajímá, s čtyřkolkou jsem ještě neskákal. WTF, ona se nějak buguje do země. Jak já mám úsměv retardovaný. To na jak letí? Okay, dobrý. Jsme v pohodě. Okay. No, no ten policajt běží. Hladovej. Oni to nevěděl hrát vůbec. Co dělaj? Americký policajt, čo ti povím. To čo zastalo? To čo robí? What the fuck? To je zase ten anděl tu. CC. Jaký CC? Ako urobím CC? No maj, napíšeš do chatu, že jo? CC. Musíme počkat na ten vlak, ale ten jezdí jenom jeden čas, co se Robux Gang. To má tak baví. Ne! Čo? Co si? To čo je? On nás odpálil, what the fuck? To čo sa děje? Dobrý. Normálně to čo bylo? Ale jsme v pohodě, on nás zachránil, to byl plán určitě. On nás zachránil od té policajtky, co tam byla. A počkáme tady, já bych normálně čekal na ten vlak. Hele, už vlak jde, pojď! Pojď rychle! A skočíme na něj, jo? Dobre. Pojď se připravit, až tady bude. Teď skákej, pojď. Hop! Ok, jsem tu. A můžem... Wow, nie, já jsem mezi tým. Oh, shit. Ečko dej a vykrádej. Počkej, čo? Ečko na ten poklop, červený. Mě to schodilo! Mune! Ano, ty... ok, už to vykrádám. Ok, tak to vykrádám, aspoň musíš, no ty jdeš sám, jo? Musíš otevřít ten trezor, co tam je. Čakaj. Ok, už jsem tam dole. Už jsem tu dole a teraz otváram ten trezor. No musíš rychle hlavně, protože on pak končí ten vlak a on ti to vyhodí. Takže rychle to vykradni, abys měl peníze nějaký. OK, mám 250 money. Teraz open door. OK, vyskočil jsem. Dobré. Nice. Já pro tebe zajedu, já mám auto. OK. Jo, tě vidím. Jak běží, ne? Pojď. Jak běží ty kokos. A nebo počkat, tady helikoptéra. Prosím, ať není zamknutá. Já doufám, že není zamknutá. Jo, není. Do, wow. Letíme. Já tam sedím, pozri. No, vidím. A teraz kebyže dám Ečko, tak spadnem? Jo, mezerník, myslím, že když dáš. Ale máš padák, okej, počkej, já vyletím. To jsou mraky? Choď úplně nejvýše, kde se to dá. Okej. Okay. Chod na slunko. Abo někde choď prostě, já chcem vidět, kde je nejvýše město. Tamhle můžeme akorát koukat na sluníčko, víc nemůžeme. Počkej, já budu klesat. Ne. Já mám padák. Ty už si vyskočil, kámo. Musíš spadnout ale tady tím kriminálníkům, jo? Já taky vyskočím. Počkej, sebe... já. Jseš v pohodě? Skoro na mě spadl ten vrtulník, ale počkej, kde? On zmizol? Kde je ten vrtulník? Já ho vidím. Počkej, ne? Kde je? Zmizol normálně. WTF? Čo? On se probugnul asi do země, nebo já nevím. Vem si akorát ty zbraně a půjdem jen tak ze srandy prostě k těm poldům. Do té věznice a zkusíme je zabít, aspoň jednoho. Pojď, zatroubím. Mám postěl. Ne! Já tě vidím, sedíš? Jo. Já tě vidím, jak lítáš za to helikoptéru. Poletíme normálně, jo dobrý, už tě vidím, jak sedíš. To bude finální věc, co uděláme. Prostě skočíme do věznice. Zkusíme je tam rozstřílet. Pojďme urobit teroristický útok. Tak jo, jdem na to. Tak 3, 2, 1, jump. No já jsem nedal Ečko, já jsem stále tam. Však zostup už, aha to musím mít mezerně. Bacha, to je policajt. Pojď, jdem střílet. Zabij ho! Tady. Střílíš po něm? Počkej. Dobrý! Já jsem ho zastřelil! Nice! Ty kokos, to má zabiják. Ona by z nějakých policajtů vypadne kartička. Bacha, tu havaruje! Vidíš ho? Jo, vidím. Pojď ho rozstřílet. On se dymí. Počkej, já tam chcem jíst. On tam sedí, polda. To je holka, pojď ji rozstřílet. Pojď. Nice! Wow, super. Jaký spadla paruka? Dávej bacha, teďka oni se budou spawnovat tady. Já bych si nejradši dostal tam, ale nemáme kartu. Takže bych na to už asi kašlal tady. Zkusíme vykrást tu banku, nebo? Jo, vyzkoušáme. Nie, já jsem spadl znova. Ty letíš dolů. Já to nevím hrát, to je hnusné. Nabírám tě. Hop. Ten týpek tam dole, jak tam kempí? Má motorku, ne? Jo, a můžeme zastřelit? Jestli to byl polda, tak jo. Ale teď vidíš, že banka je zavřená. Takže my čekáme, jakoby, až se otevře a pak tam může jo. Mít. Ako si prebijem? Aha, Erkem. Automaticky. A jako, jo, ale můžeš i Erkem. Ok, dobré. Teoreticky už by se mohli do té banky, ale nemůžeme skočit dolů, protože se bojím, že nás zatknou. Tu mám nekonečno náboj, jo? No. Zkusíme to, riskneme to, zkusíme jít dolů. Jo. Tak já pojď. Tam skáčem. Ježiš! Ne! Pomoc! Kamo, ona zatkne. Nezatkne.
Já ho zastřelím. Pomoc! Prosím! Prosím! Nie, čo sa stalo? On ma zastřelil. On tě zatkl, jo. Nie! Jo, zabili jsme ho. Počkej, tě můžu zachránit. Ne! Ne! Ty jsi... Nie! To si děláš srandu, kámo, to byla sekunda a ty jsi zmizel. Já se tě mohl dostat z těch pout. To si děláš srandu ze mě. Já jsem teda v záchodě, čo to je? Ty jsi zpátky v celé, nebo? Já jsem v celé a jsem v záchodě. Ne, nic, já bych tady ukončil, prostě okay. Se nám to nepodařilo. Dobře. Tak jo, já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, tak nezapomeňte dát like a u dalšího videa čus. Čau.